Prosím tě, vzpomeň si na okamžik, kdy jsme byli zvoleni do Rady České televize a všude všichni vykřikovali, byla to plná média, jak jdeme zlikvidovat kavčí hory, jak jdeme urusit nezávislou žurnalistiku, jak jdeme odvolávat ředitele dvořáka. Nic z toho se nenaplnilo. Našel se v tvém případě někdo, kdo by přišel po těch třech letech třeba, nebo teď to budou čtyři, říkám to dobře? Teď to bylo čtyři. Byl čtyři. A řekl: Hele, tenkrát jsme neměli pravdu. Vy jste nějak v té radě pracovali, ně, někdy se nám to líbilo, někdy nelíbilo, možná jste udělali nějaké chyby, možná ne, ale ukazuje se, že jste nešli zničit českou televizi. Narazil jste na takového člověka? Nenarazil. Stejně jako ty, mě to několikrát napadlo, jestli se někdo ohlásí. Když jsme tady na začátku mluvili o Ivanu Pilipovi, tak to je jeden z kandidátů, u kterých čekám, jestli se ozve, protože tehdy, když jsme byli zvoleni, tak mi volal a, a přesně měl ty řeči, že jdeme zlikvidovat v žoldu Andreje Babiše českou televizi a já jsem mu říkal, Ivane, to je nesmysl nic, jak jsi na to přišel. A říkal, Ten to čet, já říkám. Říká, no, tak se zeptala, a ti říkám, že to tak není. No tak uvidíme, řekneme si později. A říkám, ale tak si řekneme později. A od té doby se neozval. Takových lidí bylo hodně a popravdě se neozval nikdo. A pamatuju si, že byli i lidi, od kterých, od kterých mě to překvapilo, jak vlastně nerozumně bez toho, že by se třeba zeptali skákali na ty lži, které tehdy kolovaly mediálním prostorem. Pamatuju na bývalého ministra kultury Milana Udeho, který o nás psal úplné nesmysly, aniž by mě, a předpokládám, nebo tobě jako zavolal, zeptal se. Mm. Mně se to přihodilo teda, musím říct. Že ti zavolal Milan Uhde. Ne, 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 pan Uhde, ale že se našel, já jsem ti nechtěl skočit do řeči, že se našel někdo, kdo, nebudu raději jmenovat, abych nevyvolával, někdo, kdo o nás psal a mm -hmm. posléze jsme se náhodou potkali, možná to bylo pod tlakem toho, že seš najednou tváří tvář, jo. A nebyla to forma jako omluvy, ale spíš ale já jsem překvapený, já jsem myslel, že, že myslela, že tam jdete jinak, jo. za jiných okolností, za jiným e, účelem, ale protože já streamuji často, vyprávím si s lidma, tak mě to na tom streamu občas lidi napíšou. Ale napíšou taky opak, jo. že si mysleli, že v okamžiku, kdy Matocha Lipovská, e, veselí tam přijdou, že se něco pohne, a já marně vysvětluju, že tam pohnout s čímkoliv, je strašně těžký. A to proto, že nemáme pevný bod. Nevím, jestli se mnou souhlasíš. Já ti to hned vysvětlím. Jo? Říkal to někdo, ne, dejte mi pevný bod. A já ho necítím, ten pevný bod. Protože všechno kolem, o co my se můžeme opírat, třeba zákon o české televizi, ten nám zapovídá, abychom zasahovali do programu, do výroby. Prostě se vždycky najde někde něco gumového, co vlastně neumožní, abychom rasantní změnu udělali. My jsme tu šanci měli jenom jednou a to je volba ředitele. A proto já necítím ten pevný bod. Podívej, kdyby si mě nějaká firma najala, jak řekněme velká společnost a řekla, teď budete předseda představenstva téhleté akciovky a já chci, aby to fungovalo a za rok se podívám na výsledky, tak mám pevný bod, protože mám mandát Jasný, a řekl ty pryč, ty pryč, ty pryč, a e, na scénu ti a ti a ti. Já to teď říkám proto, Pavle, že ono se ukazuje, že my jsme měli ve spoustě věcí pravdu. My jsme často i kolegyně Lipovská a jiní poukazovali na poměry ve spravodajství, a teď odčítání se to jmenovalo v nemocnici na kraji města. Jo. Volner, a Bossing. V reportérech se prodávala zbrojařům nějaká reportáž za prachy v reportéři čte Paní Friedrichová vytýkací dopis, pan Železný ze zdravotních důvodů nekomentuji, můžu si o tom myslet své, o takzvaných zdravotních důvodech. Další a další a teď nově pan Hinek. A také pro jistotu ze zdravotních důvodů. Nechci říkat, že to je satisfakce pro nás, ale co ty si o tom myslíš? Napadá tě, že když jsme tam šli a říkali jsme, musí se změnit poměry, nemůže to být tak, že Moravec si nepozve o kamuru šéfa parlamentní strany, jenom protože ho nemá rád. A my jsme to nemohli zlomit, my jsme neměli ten pevný bod. Ale já se tě teď ptám, co si o této situaci myslíš? My jsme tam byli zvoleni jako členi jako rady České televize a Věděli jsme ze zákona, jaké máme pravomoci. A přesto nás pak možná ještě překvapilo, jak, jak, ty, jak ty pravomoci, i ty, které rada má, tak vzhled, například vzhledem k tomu, že nemá právní subjektivitu a že tedy o proplacení každé faktury a podepsání každé objednávky musí žádat ten kontrolovaný subjekt, tak i v jak složité uh, vlastně situace. Mm -hmm. uh, to si tam oba pamatujeme, takže i ty relativně slabé pravomoci, které rada má, vlastně může uh, vykonávat uh, mnohem hůř ve chvíli, kdy Generální ředitel se rozhodne, že s radou bude válčit a že jí to bude komplikovat. Takže já jsem pak došel k závěru, že jediná, jediná cesta, kterou ta rada může změnit a posunout českou televizi k lepšímu, je vyměnit generálního ředitele. A to znamená, až Petru Dvořákovi skončí mandát, že je potřeba zvolit někoho jiného, protože zase, když se podíváme do zákona, jaké jsou důvody pro odvolání generálního ředitele České televize, tak pokud ten generální ředitel není Magor, a to Petr Dvořák nebyl, tak nepřipustí, neudělá takovou chybu, aby mohl být odvolán ze zákonných důvodů.